Slezská Serpentýna, kde Blinkry neznají, křižovatky hoří, přednost hádaj, kamera běží, momenty hrají, kdo na cestách vládne, to brzy poznají. Slezská Serpentýna. Oj, nedal to, ty bodo. Dneska jezdí fakt úplně blázni, nebo co, ty boga, už já to nebudu ani dívat, co jsou tam. Ale je. Ty vole, já bych normálně asi federovat říkám, protože vlastně sedí normálně, tak ten řidič jde to svět. Kamo. Dobré, fakt. Nejeď, prosím tě. No pí, cyklo z pí, kurny. Sku... Pí, ty vole. Tak teď nevím, co mám dělat. Musím ho předjet. Tady chodí pomalu, jo, bo to je jako... Odjeď. Rób na nie!
old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. To je dobrý, no, dobrý rohlík. Tu má cyklostezku. Tady já říkám. Ano. Tak Takhle běž. No asi nevím, je kdo za... to...